A ten měl 3 dcery. Měl velké trápení, protože nevěděl, koho má jmenovat královnou. A tak náš příběh začíná. A já jsem, už je začátek, a já jsem si skřípnul hlavou. Trápení, kterou já z dcery si mám vybrat. Paula je má krásný hlas a umí dobře zpívat. Ale Laura je krásná. A Maruška je moudrá a hezká. Bude to asi Maruška. Sluho, podej mi harfu. Musím se naučit písně na zítřejší oslavu. Jaký já se mám vzít na učnice, zlaté nebo stříbrné na tu dnešní oslavu? A já, jaké si mám vzít šaty, růžové nebo modré? Sluho, zavolej mi děvčátka. Děti, co takhle, kdybychom si zahráli fotbal? Asi umřu. Co je ti, Paulo? Co jsi si udělala? Zlomila jsem si nehet, tačínku. Sluho, zavolej manikérku. Už je to v pořádku? Ano, tačínku. Tak pojďte se připravovat na tu slavnost. Řekněte mi, děvčátka, jak mě máte rádi? Já tě mám ráda jako zlato. Já tatínku taky jako zlato. Ale to už tady jednou bylo. Myslela jsem na to zlato hrdla. Jak jsi bystrá. A co ty, Maruško? Já tě mám ráda, tatínku, jako sůl. Sůl a ven. Kdyby tu byla nějaká kouzelná babička, která by mi splnila jedno přání. Říkala jsi něco o mně, má milá? Ano, chtěla bych splnit jedno přání, chtěla bych se vrátit zpátky do hradu. Ano. Tak a náš příběh dobře skončil, protože krátce vypravdal, ale tím je to konec.